titán má zhruba polovinu zdraví. A moji bojovníci se zatím drží. Target hit. Ne. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u další epizody z Ark Extinction. Minule jsem se pustil do tréninku svých Argentavisů, abych s nimi vytáhnul na desert Titana, neboli toho pouštního titána. Ovšem, samozřejmě těchto 12 kousků by zcela určitě bylo málo. Nejsou to supermani, jsou to vytrénovaní vojáci, ale opravdu nemají nadpřirozené schopnosti. A tedy rozhodl jsem se, že dám k ním ještě tuto posilu, což je celkem 16 sněžných sov. A jak si tedy se všemi těmito zvířaty stojíme? Začnu u Argentavisu, když se podíváme na jejich vlastnosti. V podstatě v tuto chvíli všichni mají už přes 7000 zdraví. A jejich mel damage, já bych řekl, v průměru kolem 500. Nicméně ty hodnoty jsou od 400 do možná 700, kdy pak to byl? Myslím, že to byl zrovna tady Hawkeye 2, tak ten má 776. Tady velmi slušné hodnoty v některých případech, ale stále si říkám, není to málo? A tím nemyslím ani tak, jak silnou ránu dokážou zasadit, ale to zdraví. Protože, podívejte se, já mám jenom Primitive Argentavis sedl. Mám tady sedla s armor s brněním 25, jenom ty základní. A nepodařilo se mi zatím nikde najít, ať už celé sedlo, nebo dokonce blueprint, který by byl lepší kvality. A tudíž se musí tady bez toho obejít a budou mít prostě jenom základní ochranu. A to mi dělá velké starosti, jestli to zdraví v kombinaci s použitými sedly prostě není málo. Naproti tomu, co se týče sov, sněžných sov, tak tam jsem se dostal na podobné hodnoty, řekněme, řada z nich má kolem 7000, někteří jedinci mají méně kolem 5000, ale podařilo se mi získat blueprint. Blueprint s brněním 70, Mastercraft Snow Owl Saddle, tedy mají podstatně lepší obranu. A to může hrát dost důležitou roli. Jinak mel damage v případě sněžných sov bude, řekněme, taky plus minus kolem těch 500. Někteří jedinci mají více, kolem 600, někteří kolem 400. Takže mám 12 letců se základními sedly, 16 letců se sedly, řekněme, docela slušnými. A co jejich bojové schopnosti? Procentuálně, řekněme, je to velmi podobné. A ono se ukazuje, že i ta základní výchozí síla úderu je u sněžných sov a u Argentavisů velmi podobná. V čem se ovšem odlišují, je rychlost útoku. Vypadá to totiž, že sova je pomalejší. Že za určitou časovou jednotku oproti Argentavisovi dokáže dát méně ran. Takže za to kolem a kolem možná vydrží sněžné sovy bojovat déle, ale jejich útok zase bude slabší. A já čím víc se blížím tomu okamžiku, k tomu rozhodnutí, že opravdu jdu na vyvolání Desert Titana, jdu se pustit do boje, tak mám čím dál silnější pocit, že to nebude stačit. A je to velmi nepříjemné mrazení v zádech, ale už se mi nechce dále čekat. Říkám si, přece jen, i kdyby to nemělo se setkat s úspěchem,
tak aspoň získám lepší představu, jak na takového Desert Titana jít a příště bych třeba mohl pak být úspěšnější. A pokud se divíte, co mi to tady stojí za sněžnou sovu, tak je to sova, která nebude bojovat a která mě ponese, bude to můj hlavní nosič a proto jsem se jí snažil takhle nabarvit, aby byla výrazně odlišná od těch ostatních sněžných sov, které jsou tady, řekněme, takové červené, nebo oranžovo-červené, nebo šedohnědé. A oproti tedy i Argentavisům, kteří mají teda podstatně více hnědé barvy. Tak já doufám, že bych ji v případě nějakých problémů snáze identifikoval. A je to sova, která má sice zdraví jenom necelých 5800, ovšem má staminu kolem 5000. To jsem speciálně levloval dlouhodobě právě na to, aby měla opravdu velkou výdrž a jednak tedy mohla letět velmi dlouho, ale aby také mohla poměrně dlouho léčit případné spolubojovníky, kdyby náhodou to bylo potřeba. A z toho důvodu já tady mám v jejím inventáři spoustu masa. Kromě masa, ale samozřejmě máme tedy připravené všechny tributes, ty pocty, které jsou nutné k vyvolání Desert Titana, a to je tento ohnivý dráb Fire Talon, celkem 10 kusů sarkosuších kůží a také 100 kusů Corrupted Hearts, tedy těch srdcí, řekněme, zkažených zvířat. Těžko říct, jaký by byl úplně ten nejvhodnější český překlad. Kromě toho jsem si tady připravil i taxidermy tool, a ne jenom jeden, ale pro jistotu víckrát, abych získal vycpaninu takového titána, kdybych náhodou uspěl. Mám u sebe trezor, mám nějaké stavební díly, mám tady dveře, mám tady postele, náhradní oblečení, náhradní vodu a mám tady taky v kryopodu další pomocníky, tady je náhradní Supergirl 2A, tedy náhradní sněžná sova, která má zdraví 6000 a staminu taky slušných 4000. Mám sebou dva managardy a mám sebou také gasbaga. Kromě toho i tedy Masterclef Longneck Rifle, tuhle tu pušku, nějaké náboje, nějaké lektvary. A já si myslím, že to je všechno, co by mi mělo snad stačit. Ono nic moc víc ani vlastně vzít nemůžu. Sněžná sova je už docela dost tedy zatížená a další zvířata už nemám. Nemám, co bych levloval, nemám, co bych dále připravoval. Tak asi nezbyde nic jiného, než naposledy se napít, abych nemusel suše polknout a vyrazíme na cestu. A protože nás je docela dost, tak jsem si řekl, zkusím to udělat tak, že nejprve dám všem vybraným sněžným sovám, což jsou tady tyto zeleně označené, ne ty žlutě, co tady blikaly, aby následovali tohoto Argentavise, tedy Hawkeye dvojku. A pak si tady naskočím na sněžnou sovu. Na tu správnou sněžnou sovu. A vyberu si Argentavise, zase ty správné, aby následovali jí. A takto doufám, že vyrazíme na cestu. A snad to bude schůdné. Nebo sletné, zkrátka, že se tam úspěšně dostaneme. Jak říkám, ta sova, na které teď letím, tak je velmi dobře vybavená, co se týče výdrže. A zatím se mi zdá, že letíme relativně v pořádku, tak snad to bude takhle pokračovat i dál. Zjistil jsem, že je to velmi strastiplná cesta, protože
sněžné sovy padají na zem a odmítají létat. Podívejte se na to. Zcela odmítají plnit mé příkazy. Pokud to takhle bude probíhat, pak při bitvě s Desert Titánem, tak to asi nedopadne dobře. No ale už se pomalu blížíme tady k našemu cíli, kde si budu muset celý svůj ansámbl přepočítat, jestli náhodou jsme někoho nestratili a nenechali za sebou. Tak tahle cesta byla překvapivě stresující a vzhledem k tomu, že já tady mířím sem na tento výběžek, tak to tady chci nechat vyčistit od všeho nebezpečného, co by na mě mohlo zaútočit. Tady máme ještě něco dalšího. Tak a někde zde se pokusím tedy dát všem, aby mě přestali následovat. A snad se mi nerozulétají mimo tuto plochu. Zatím se jim to daří. Zůstaňte nahoře, nepadejte dolů. A budeme přepočítávat, protože tohle je značně nepříjemná situace, kterou jsem neočekával. Jak se ukázalo po pečlivém přepočítání, jeden opozdilec, jedna sněžná sova skutečně zůstala pozadu. Naštěstí to nebylo moc daleko, vyletěl jsem tím směrem, odkud jsme se sem dostali a pod touto skálou jsem ho našel. A tudíž teď bych se mohl pustit do toho, co jsem tady chtěl dělat, a to je postavit si takovou, řekněme, provizorní základničku, takové útočiště, které by mohlo sloužit k tomu, abych se případně, nebude-li zbytí, respawnoval. A teď si vyzkouším v praxi, jak krásně funguje automatické navazování, tak jak to bývá u některých modů. To znamená, že když máte v inventáři další díl, tak nemusíte znovu klikat, že ho chcete umístit a on se automaticky přidá do tedy režimu umísťování. A já si někam tady asi, kolik mi zbývá, ještě 9, to je docela dost, dám nějaké další tedy základy, udělám si tady, řekněme, to, jak by to mohlo být velké, vzhledem k tomu, že můžu, tak já stejně proto nemám lepší využití, možná jedině tady, že bych pokračoval ještě dole, takže si to nechám na později. Ale tady bude jenom taková malá rohová základnička, nic velkého. Vezmu si tedy tyto zdi a možná také bych si mohl vzít ty dveře. To není špatný nápad. Tak, z vnější strany to nemusí být přístupné, nechci. Nebudu snad tady pobíhat sám, alespoň doufám. Ano. A někde zde v těchto místech bych si mohl udělat prostě takový příbytek, do kterého se pěkně schovám. A dáme to takto, tady nahoru. Teď bych asi použil, ale co pak to dělám, použil znovu tento díl, celá jsem si to posunul a to by mohlo možná stačit, 4, už nechci další, ano, tak tady bude ještě střížka a tam si dáme věci, které potřebujeme, jako je například trezor, jako jsou postele, zkrátka
to, co by mi asi jinak velmi chybělo. Takže trezor, ten bude někde tady. Ano, nebudu se s tím nějak moc spárat. Jedna postel, ale ne. Ještě jsem nechtěl cestovat, ale vypadá to, že to opravdu funguje. Tady bude druhá postel a třetí, vzhledem k tomu, že mi to dovoluje. Nebo to dám stranou, já to dám stranou. To nevypadá zas tak špatně. Dobře, do trezoru budu moct dát přebývající díly, které třeba už nevyužiju. A opravdu bude to jenom taková malinká provizorní základnička, nic velkého, jenom jednorázově, jednoúčelově postavená. A s dalším krokem jsem si počkal až na ráno, protože by bylo dost nepříjemné v noci se pokoušet proletět tady touto jeskyní až k terminálu a vyvolávat busa, následně s ním bojovat. Lepší je za denního světla. Takže pojďme přikročit k dalšímu kroku. Hned, co jenom ukážu, jak tady to tady vypadá. Ano, zakrytá boudička, je tady ohrada, jsou tady tyhle ty dřevěné ostny, aby se do tohoto prostoru nic nedostalo. A já tady můžu ze svého kryopodu uvolnit gázbega, který bude právě tím, kdo se mnou půjde na tu výpravu do té jeskyně, protože už se mi dost osvědčil. A ještě mě vlastně napadlo, pro jistotu si vezmu tady náhradní sovu, tak, abych ji měl u sebe. A můžeme pomalu, polehoučku, možná se chystat na cestu, já se ještě připravím nějakou zbraň, ať je to všechno hezky připraveno. Ano, tak, nafoukneme můj gasback. Chany, tedy gasback, který je teď už úroveň 270, podívejte se, má kyslík 15 000, nádherná to hodnota. Jen tak mimochodem, viděl jsem teď ukázku z nového filmu Duna, podle kterého vlastně, nebo podle filmu, podle té knížky, mám gasbaga pojmenovaného, je to jedna z postav. Tak, a pojďme na to. Já doufám, že tentokrát to půjde naprosto bez problémů. Už jsem si to jednou vyzkoušel. Vím, že gasback je velmi zdatný a když se mi to povede udělat dobře, tak bych měl hladce tam prokličkovat, vyhnout se většině nebezpečí a dostat se až tam, kam potřebuju. Což je tedy terminál. Ovšem nejenom terminál, ale potřebuju se dostat i kousíček před ten terminál. Tak. Ano, teď bych tady měl vytočit. Letíme správným směrem. Jak říkám, můj kyslík je tak dobrý, že jsme teprve na polovině. Podívejte se, jak hladce, hladce jsme to tady zvládli. Já si ještě něco doplním. Dělej, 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 dělej. A rovnou skočím tamhle. Doufám, že jsem to udělal dobře, abych si zkrátil cestu. Ano. Ano. Zatáčka kupředu. A teď musím malinko klesnout. Tak. Opět letím, nebezpečí nechávám za sebou. Tady bude samozřejmě i něco dalšího. Tak, no a koukněte, jak nám to nádherně jde. Gasback. Gasback je můj velmi oblíbený tým, ale tady jsem to nezvládnul. No dobře, tak budeme muset
vystoupat. Budeme muset vystoupat, ale lépe. Lépe, než se mi to povedlo teď. Naštěstí gasback se dokáže nafouknout i na vodě. A jak to půjde? No, no, už vidíme artefakt. Je opravdu jenom malý kousíček od nás a tady jsou netopíři. Tak malinko si zaskáčeme, abych se zbavil těch potvůrek. Nechce se mi s nimi zbytečně bojovat, když se jich můžu zbavit jiným způsobem. Tak. Tak. Dolů, dolů, ne, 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 ne. No nakonec to vypadá, že asi stejně budu muset bojovat. Podívejte se. Dokonce i gasback dokáže bojovat, ale trvá to trošku déle. Dobře. Tak se chceme riskovat zbytečně. Na gasbackovi jsem dost bezpečný. A jsem strašně zvědavý, jestli on dokáže alespoň někoho z toho zabít, nebo budu muset udělat jednu důležitou věc, a to zase seskočit a tak se jich zbavit. No. Ukaž, co v tobě je, Chany. O, Titanoboa. Titanoboa je vyřízená, ale vypadá to, že na ty netopíry se Chany úplně nedostane. Tak se necháme chvilku tady obtěžovat. A uděláme to, že se skočíme dolů. Ano. Staminu už mám plnou. Omráčení, to se hned tak asi nepřihodí. Tak. Netopíři jdou za mnou. Jak vidíte, všechno to pluje a já udělám jenom tady takový lehký přískok. Ano. A rychle odeberu artefakt chaosu, který budu potřebovat na vyvolání a přeskočím na cílovou plošinu, což je tato plošina s terminálem. Já doufám, že jsem to zvládnul. Ano, krásně. A teď se nemůžu dostat nahoru. Tak a uvidíme. A tady toho je víc. Tady mě zřejmě budou obtěžovat i nějací další netopíři. Tak já doufám, že Chany je na pasiv, ano. A teď se uvidí, jestli za mnou poletí ti, co na mě útočili. A vypadá, že snad ne, že zůstali daleko, daleko za námi. Výborně. A co toto? No jo. Ten by se na nás mohl každou chvíli vrhnout. Tak já nechám, ať utočí na Chany a pokusím se najít správné místo, odkud můžu střílet. Třeba někde tady. Pojď. No. A tak to se mi nepovedlo. Byla chyba. Pojď. Dej si. A. Snad nepůjde. Dokáže se trefit, Chany? Nedokáže.
Obávám se, že nedokážu. Mě stranou. Není to tak jednoduché trefit takového netopíra. 392, ano. O tom jsem mluvil. A Onyx úroveň 50 je tady zabit. No, nebyl to úplně ukázkový souboj, ale nakonec se mi to povedlo udělat. Tedy vypadá to, že v těchto místech mi nic nebude bránit tomu, abych volně přistoupil k terminálu a pustil se do vyvolávání pouštního titána. Ale ještě než k tomu přistoupím, tak jsem chtěl vyzkoušet jinou věc. A to jest, jestli lze uvolnit z kryopodu Supergirl. Protože je to letec, nevím, jestli to půjde. O, jde to. Tak to je možná ta lepší varianta, protože pak to znamená, že já Chany můžu zase krásně dát do kryopodu. A ještě předtím, než vlastně se vydáme na cestu, tak mít tady připraveného skutečného letce, se kterým mě to teleportuje na povrch. Dobře, tak co tady potřebujeme na vyvolání Desert Titana? Tak, objevila se nám tady záložka Tribute Summon Desert Titan a pojďme mu to tam tedy dát. Corrupted Hearts, ano. Fire Talon, ano. Už se nám to pěkně zelení a máme to tady. Máme to tady a jak vidíte, tak všechny potřebné věci jsou připravené. A co teď? Upload Survivor, to jsem samozřejmě nechtěl, takže musím tady dát Craft One. A už nám tady něco začalo. Podívejte se na to. Odpočet. To by chtělo možná si udělat nějaký snímeček. Co říkáte? Podívejte. Jak se nám tady mění ta scenérie. Kout dokola. Zajímavé. Velmi, velmi zajímavé. A je to tady. Je to tady. Tady se něco objevuje. Takovýto drobeček. A teď to začne. Rychle. Tuto sovu rychle uklidím a vložím ji sem, což znamená tady. Kampluje. Kde pak máme věci? Chci to udělat pořádně. Takže, sovy. Sovy, kde jste? A už po nás šel, takže jsem to nestihnul udělat pořádně. No tak nezbývá, než aby jsme šli do boje. Takže všem. Tu nefungují klávesové zkratky. Jak je to možné? A koukněte vlastní souboj, jak probíhá. Musím si dávat pozor na to, abych nebyl zasažen. Odešel i poslední bojovník, kterého mám k dispozici. 607. 607 dostává některý z mých spolubojovníků. Desert Titan. Desert Titan. Tenhle drobeček má 250 000 života. A jak vidíte, tak jeho život jde dolů. Já se snažím držet zpovzdálí, abych nebyl na tisícovka, ojojoj.
Jsou mé síly dostatečné? Naprosto netuším, ale bojují a dávají docela slušné rány. Já bych řekl, že tam musí být nějaký násobič, protože standardně bych řekl, mají kolem 200. Monumentální bitva, kterou započal Titán sám. Nestihnul jsem sformovat své síly tak, jak jsem si to představoval. Ano. Targeted? Ne. To ne. Jděte do toho, bojujte. Wild Desert Titan úroveň 1500. Co pak to máme tady? Pojď za mnou. Pojď bojovat. Bojovat na správné straně. Tady. Většinu práce udělají moji spolubojovníci, ale teď z neznámých důvodů jsou ztracení. Útočte tady. Všichni znovu do boje. Žádný oddech. Stamina na mé sově je naprosto v pohodě. Žádný problém. Titán má zhruba polovinu zdraví. A moji bojovníci se zatím drží. Targeted? Ne. Pomalu se blížíme k tomu, kdy bude mít Titán jenom třetinu zdraví. Podívejte se. Vypadá to, že moji bojovníci ovšem nejsou soustředění na cíl. Tam. Tady je váš cíl, tady musíte bojovat, tady musíte projevit svou statečnost. Ano. Úžasné. Vypadá to, že zvládáme svoji práci. Už se blíží ke konci. A zatím zdá se, jsme neztratili ani jediného letce. Moje sněžné sovy a moji argentové bojují a stále přežívají. Co pak to je? A je to tady! Je to tady! Porazil jsem pouštního titána a objevil jsem tento engram, který si dám tedy rychle pryč. A pojďte za mnou, pojďte si odpočinout. Pojďte sem. Tak. Tady. Zůstaňte. Zbytek pozbírám až potom, ale teď.
Teď musím rychle přistát na tomto obřím tvorovi. A vlastně... se podívat. Já mám u sebe, já mám všechno u sebe a teď to vypadá tedy, že jsem bohužel bohužel přišel o svého letce, ale co jsem chtěl je získat dermis. Můžu jich získat víc? Ne. Můžu získat pouze jednu dermis, tedy jenom jeden vycpaný exemplář bude k dispozici a vzhledem k tomu, že tedy nemám tady s kým bych slétnul bezpečně, tak si přivolám jednoho z mých Argentavisů. Pojď. Pojď, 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 pojď sem. Pojď za mnou. Ne. Tak. O, teď jsme se prolnuli. Ale ne. To ne, to jsem nechtěl. Podívejte se, tady jsme se nějak zasekli. Já jsem si chtěl udělat snímek. Chtěl jsem si udělat snímek, ale vypadá to, že to nepůjde. O. Tak možná někdy příště. Podívejte se, já si můžu udělat snímek jenom... No nic. Tak Desert Titan byl tedy osvobozen. Já si pozbírám všechny své bojovníky, kteří úspěšně zvládli tenhle ten fantastický výkon, zvládli svůj úkol a zaslouží si, aby si teď odpočinuli. Pojďte všichni za mnou. Kde pak máme další? Tady. Pojď taky. A uděláme si prohlídku, přehlídku toho, co se nám podařilo odemknout a co jsme získali poražením Titána jako trofeje. Udělal jsem inspekci a shromáždil jsem tedy veškeré síly, hlavně musel jsem najít Nightwing 2C, což je tedy ta sova, na které jsem jel já sám a která byla nastavená na pasiv, aby mi nikam neodlétla, kdybych se dostal do potíží, kdybych byl vyhozen ze sedla a tudíž byla na zemi naprosto nechráněná. Naštěstí někde stranou od smečky Allosauru, která se tam dole potulovala. No a co jsem zjistil? Zjistil jsem zajímavou věc, že v průměru většinou byly víc na zdraví oslabení příslušníci druhu Snow Owl, tedy sněžné sovy. V některých případech to bylo i méně než polovinu zdraví jim zbývalo. Myslím si, že tady to bylo někde kolem 2000. Tedy sova, která měla 6000 zdraví a armor 70, tak se dostala na méně než tedy 2000 zdraví. A to už vypadalo velmi, velmi hrozivě. A zvláštní mi přišlo, že Argentavisové oproti tomu byly téměř v pohodě. Až na několik exemplářů, nejhůř možná byl to tady ten Argent Soldier, který byl kolem dvou, ne, tady myslím, že to bylo úplně nejhorší, který byl kolem 4500 a jinak ten zbytek byl na tom v celku dobře. To mě docela překvapilo a říkám si, čím to asi může být způsobené. A napadla mě jedna věc, možná, že ten čas od poražení bosse dal čas Argentavisům, aby se zregenerovali. To znamená, že oni sice měli taky to zdraví podstatně nižší, ale než jsem je stihnul zkontrolovat, tak si ho částečně doplnili. Myslím si, že to může být, protože Argentavis má tu regenerační schopnost nejenom tedy, když sežere nějaké mrtvé tělo, tak poměrně vysokou. A co jsem tedy získal za to, že jsem bosse této úrovně Desert Titana porazil, ty bezprostřední trofeje, tak
Mám tady Ramshackle Ghillie Mask. No, musím říct, že to, co mám už já teď k dispozici, je mnohem zajímavější. Pak tady máme trofej Desert Titan Trophy. No, na tu se potom podíváme. Pak je tady docela zajímavý blueprint na Riot Helmet, 234%. Ale mám takový pocit, že já vlastním už hotové kusy, které mají i přes 300. Uvidíme. Flag Journeyman, Journeyman Flag Gauntlets, tyto rukavice, 200%, není to špatné. Tech Rifle, mám tady blueprint na Tech Rifle, které bych mohl vyrobit celkem 3 kusy. Pak tady jsou kožešinové části a tohle je tedy Halena 87 a ochrana proti mrazu je 136. A blueprint na MDSM, což je Mech Deployable Shield Module. Pak tady máme další flag část a další modul. A tentokrát tady má armor 31 a tady 29. Potom jsem získal zřejmě Advanced Rifle Bullets, Sniper Bullets, zkrátka celou řadu nábojů, včetně tady raketového náboje. Získal jsem 6 elementů. Cannon Shell, to je zase na meka. Raket Pod, tak tady je vybavení v podstatě na meka, zajímavé. Potom blueprint na tyto krásné rukavice do zimy 90,9. Já si myslím, že takové ještě nemám. A aby toho nebylo málo, tak tady mám třetí blueprint na MDSM. A potom se tady objevují Ghillie Boots, Riot Gauntlets, Ghillie Chest Piece. No a to už jsme si ukazovali, protože to jsem získal sám. A to je ten Desert Titan Dermis. Tedy něco, co budu moct si dát někde jako dekoraci. Ovšem, samo o sobě to není nic oproti tomu, co jsem tady si odemknul, což bych měl vidět zde. Protože porazením Desert Titana se mi odemknul Tech Replikátor, Tech Generátor, Tech Traf, krnítko, Tech Dedicated Storage, no to je nádhera, Tech Boots, a to je všechno. Takže vlastně ten základ, tak replikátor, tedy výrobní zařízení, ve kterém vyrábíte všechny ty tak věci. Potom je tady tak generátor, který může fungovat na napájení elektrických zařízení a tak zařízení. Potom je tady tedy tak krmítko s větším dosahem a s mnohem pomalejší kazivostí potravin. Tech Dedicated Storage, což je naprosto fantastická věc na skladování velkého množství jednoho druhu materiálu. A potom Tech Boots, které vám mohou zachránit život, anebo vám pomoci vybíhat po skále. Nádhera. Tak tím jsem tedy opravdu si odemknul novou věc, nové možnosti, nový styl hry, který budu moci dělat, ale to samozřejmě až někdy příště. Protože v tuhle chvíli se s vámi rozloučím. Doufám, že se vám tato epizoda líbila. Pokud ano, dejte mi to vědět. Napište do diskuze. Dejte mi like. Přihlašte se k odběru tohoto kanálu. Popřípadě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou.